Vážení a milí sledující a posluchači, vítám vás u další z mnoha přednášek ze světa veřejného zadávání. Moje jméno je Jan Musil a dnes se společně zaměříme na problematiku vzájemně provázaných institutů, zadávací lhuty a jistoty. Na slajdu před vámi můžete vidět obsah dnešní prezentace a základní osnovu materie, která je zapracována v jednotlivých odstavcích v paragrafu 40 a 41 zákona, na úvod je na místě zároveň říci, že jak úprava paragrafu 40, tak paragrafu 41 prošla proměnou v návaznosti na nyní účinnou novelu. Cílem zákonodárce bylo ve vztahu k těmto paragrafům zejména odstranit nedůvodnou tvrdost dosavadní právní úpravy a dílčím způsobem zpřesnit text zákona. Slovy důvodové zprávy dochází k zpřesnění právní úpravy propojených institutů zadávací lhuty a jistoty, nebo jejich současná regulace se jeví být nepřiměřeně přísná. Konkrétní dopady novely si podrobněji přiblížíme v zápětí. Poslední informací na úvod je, že se v této přednášce budu snažit o prezentaci vlastních názorů, zkušeností a výkladů a mým cílem je zejména přiblížit oblast veřejných zakázek srozumitelným způsobem. Z důvodu délky celého paragrafu 40 jsem jeho textace pro větší přehlednost rozdělil na více slajdů, přičemž si postupně probereme úpravu jednotlivých odstavců v jejich vzájemné vazbě na zbytek úpravy. Pojďme se tedy pustit do samotného textu zákona. Podle odstavce prvního paragrafu 40 platí, že zadavatel je oprávněn stanovit v rámci zadávacího řízení tzv. zadávací lhutu. Ve znění před novelou odstavec první stanovil, že zadávací lhutou se rozumí lhůta, po kterou účastníci zadávacího řízení nesmí ze zadávacího řízení odstoupit. Ve znění ponovele se nově stanoví zjednodušeně to, že zadavatel může stanovit zadávací lhutu, po kterou účastníci zadávacího řízení nesmí ze zadávacího řízení odstoupit. Pro zajímavost lze zmínit, že znění předchozího zákona číslo 137 2006 sbírky o veřejných zakázkách stanovilo, že zadávací lhutou je lhuta, po kterou jsou uchazeči svými nabídkami vázání. Smyslem a účelem institutu zadávací lhuty je zajistit to, aby byli účastníci zadávacího řízení vázáni svými nabídkami a povinností uzavřít smlouvu na plnění veřejné zakázky. Pokud zadavatel stanoví zadávací lhutu, nesmí účastník zadávacího řízení z řízení odstoupit. Dá se tedy říci, že se jedná o svého druhu zajišťovací institut složící zadavateli k vyšší míři garance toho, že se zadávacího řízení budou účastnit pouze vážní zájemci, kteří jsou připraveni za nabídnutých podmínek předmět veřejné zakázky skutečně plnit. Institutu zadávací lhuty je možné využít v rámci všech režimů do zákona zadávání veřejných zakázek výjima veřejné zakázky malého rozsahu. Zadávací lhuta počíná běžet od konce lhuty pro podání nabídek. Zákonem přitom není stanoveno, jak má být zadávací lhuta stanovena. Může tak být stanovena ve dnech, týdnech či měsících, po případě i určitým datem, vždy ovšem za splnění podmínek přiměřenosti této lhuty. Jak bylo právě řečeno, zadávací lhuta musí být dle textu zákona vždy stanovena přiměřeně, a to s ohledem na druh zadávacího řízení a předmět veřejné zakázky. Jedná se o jeden z mnoha projevů zásady přiměřenosti dle paragrafu 6 zákona. Zadavatel by tedy měl stanovit zadávací lhůtu tak, aby odpovídala charakteru zadávacího řízení, které bude například v případech jednacích typů řízení zpravidla časově náročnější a náročnosti posouzení nabídek, to je například v případech složitého hodnocení kvality nabídek, ověřování vzorků a podobně. Úprava odstavce prvního co do počátku běhu zadávací lhůty je speciální úpravou zakázkového zákona. Zadávací lhůta počíná běžet již samotným okamžikem konce lhůty pro podání nabídek tak, aby nevznikla v tomto dni proluka do počátku dne následujícího, jak by tomu bylo v souladu s obecnou občanskoprávní úpravou. Pro případy počítání zadávací lhuty stanovené ve dnech a stanovení jejího konce bude nicméně nutné k obecné úpravě paragrafu 605 občanského zákonníku, která stanoví, že lhuta počíná běžet dnem následujícím po rozhodné okolnosti, to je s dnem posledním dní pro podání nabídek, přece jenom přihlédnout. V případě, že by tedy zadavatel stanovil zadávací lhůtu například v délce 90 dnů, počítala by se jako první den lhůty den následující dní lhůty pro podání nabídek, přičemž zadávací lhůta by uplynula koncem 90. dne následujícího po konci lhůty pro podání nabídek. Dle novelizovaného znění nově platí, že zadávací lhůta se prodlužuje o dobu, ve které zadavatel nesmí uzavřít smlouvu podle paragrafu 246, podle rozhodnutí úřadu pro ochranu hospodářské soutěže nebo podle uloženého předběžného opatření nebo o dobu, na které se zadavatel dohodl s účastníky zadávacího řízení. Nepoužívá se tedy nadále formulace, že zadávací lhůta takzvaně neběží, která způsobovala výkladové problémy. Zadavatel nesmí uzavřít smlouvu dle paragrafu 246 v případech, kdy nebyly vyčerpány obrané prostředky ze strany účastníků zadávacího řízení. To je před uplynutím lhuty pro podání námitek proti tam vyjmenovaným úkonům zadavatele, například vyloučení účastníka či výběr dodavatele, do, do doby doručení rozhodnutí o námitkách stěžovateli. Případně před uplynutím lhuty pro podání návrhu na zahájení řízení o přeskoumání úkonů zadavatele, pokud včas podané námitky odmítl a posléze ani ve lhutě 60 dnů ode dne zahájení řízení o přeskoumání úkonů zadavatele, pokud byl návrh na zahájení řízení podán včas. Zadavatel též nesmí uzavřít smlouvu v případě rozhodnutí úřadu nebo v případě předběžného opatření jeho nebo soudu. O dobu, po kterou trvá jeden z či více popsaných procesů, se zadávací lhuta prodlouží tak, aby nenastala situace, kdy v důsledku těchto skutečností zadávací lhuta uplyne a zadávací řízení se z zákona ukončí, což by bylo proti smyslu celé úpravy. Zadavatel se může zároveň s účastníky, to je smyšleno všemi, dohodnout na tom, že se zadávací lhuta prodlouží tak, aby bylo zabráněno ukončení zadávacího řízení navzdory vůli zúčastněných subjektů podle odstavce 3 paragrafu 40 v návaznosti na právě řečené nově platí, že zadavatel je na žádost účastníka zadávacího řízení povinen informovat o době zákazu uzavření smlouvy tak, aby měli účastníci postaveno na jisto, jak získat informace o prodloužení zadávací lhuty a v souvislosti s tím mohli prodloužit i poskytnutou jistotu, o které bude řeč v zápětí. Zákon výslovně stanoví, že případné změny v obsahu poskytnuté informace po jím poskytnutí již není zadavatel povinen na základě původně podané žádnosti poskytovat znovu. Jinými slovy, na základě žádosti poskytne v daný okamžik relevantní informace a nemá o jejich změně bez podání další žádosti povinnost bez dalšího informovat. Podle znění před novelou platilo, že pokud zadavatel neodeslal v zadávací lhutě oznámení o výběru dodavatele, bylo zadávací řízení ze zákona ukončeno, a to bez možnosti zhojení tohoto nastalého stavu. Podle odstavce čtvrtého nově platí, že neodešleli zadavatel oznámení o výběru dodavatele v zadávací lhutě, je zadávací řízení ukončeno uplynutím tří měsíců od skončení zadávací lhuty. Jedná se tedy o významné zjemění právní úpravy ve prospěch zadavatelů, kteří se nemusí obávat zrušení zadávacího řízení, například pouze v důsledku nedostatečně pečlivého hlídání se termínu. Zadavatelé dostávají dodatečnou vatu, aby řízení řádně dokončili. Zároveň je ale podstatné zdůraznit to, že dodavatelé v této dodatečné tříměsíční lhůtě mohou ze zadávacího řízení již bez jakéhokoliv postihu odstoupit. Pro případ, že zadavatel po včasném odeslání oznámení v zadávací lhutě přistoupí ke zrušení svého rozhodnutí, a to buď v rámci autoromedury dle paragrafu 49 nebo na základě podaných námitek dle paragrafu 245, stanoví zákon fikci, že se na něj hledí, jak by vůbec nebylo odesláno. Může tak nastat situace, kdy zadavatel včasně odešle oznámení o výběru, posléze skončí zadávací lhůta a zadavatel oznámení o výběru zruší, v takovém případě nové oznámení o výběru bude zasílat již po skončení zadávací lhuty a bude mít tedy pouze zbývající část ze tří měsíců na ukončení zadávacího řízení. Z formulace věty druhé zároveň vyplývá, že pokud po včasném odeslání oznámení o výběru v zadávací lhutě dojde k vyloučení vybraného dodavatele nebo zrušení oznámení na základě rozhodnutí úřadu, nemůže dojít k ukončení zadávacího řízení na základě tohoto odstavce. Jinými slovy, nové oznámení o výběru po vyloučení vybraného dodavatele a případná výzva k uzavření smlouvy dalšímu účastníkovi v pořadí navazuje na původní včasné oznámení a v důsledku tohoto postupu nedojde k aktivaci záchranné lhuty tří měsíců. V rámci novely se doplňuje znění odstavce 5., který stanoví, že v případě ukončení zadávacího řízení podle odstavce 4 se přiměřeně použijí paragraf 53 odstavec 8 a paragraf 128 odstavec 1 a 2. To znamená, že zadavatel je v případě zjednodušeného podlemitního řízení povinen oznámení o zrušení respektive ukončení řízení uveřejnit na profilu zadavatele do pěti pracovních dnů od ukončení zadávacího řízení. V případě ostatní Velice vám děkuji, že jste přednášku dokoukali až sem. Nicméně, protože si dáváme s každým videem spoustu práce, stojí nás to čas a energii. Pokud máte zájem o kompletní přednášku s řadou dalších vysvětlení a uvedením zajímavých příkladů judikatury, odkážu vás nyní na platformu herohero.co lomeno veřejné zakázky bez diakritiky, na které můžete podpořit naše přednášky a podílet se tak na existenci a rozvoji kanálu veřejné zakázky. Zároveň zde naleznete prémiový obsah v podobě kompletních nesestříhaných videí z oblasti veřejného zadávání, který se snažíme pravidelně doplňovat o nová videa. Stačí, když se prokliknete prostřednictvím odkazu v popisku videa nebo jednoduše do svého prohlížeče napíšete www.herohero.co lomeno verejné zakázky. Následně se jen stanete členy a můžete si užívat všechna naše vzdělávací videa kdekoliv, kdykoli a odkudkoli. Děkujeme za vaši podporu.